Já jenom krátce, jak je to pocit, jako první teda obrat kometu o body? Tak je to samozřejmě super pocit, že? S tímhle jsme tady jeli a my víme, že když hrajeme to, co nám trenéři diktují, tak můžeme porazit kohokoliv. Dneska se to přesně vyplnilo. Já si myslím, že to bylo tak vyrovnané utkání, mohlo se to dřevali na obě strany, ale my jsme ty nálezy zvládli lépe, takže to je dobře pro nás. Dá se říct, že to bylo i utkání brankářů, nebo obě musela tak dobře bránit? Určitě našeho golmana si myslím, ten jejich první třetině moc toho neměl, to nás docela zatlačili, jsme měli hodně oslabení. Potom ale dobře tam Vejmelka, myslím, že chytal. Dobře to vychytalo to 5-3, tu naši přesilovku, takže myslím si, že golmani odvedli skvělou práci, ale samozřejmě my jsme si myslím, jako celý klub, celý tým jsme pomáhali. A viděli jste třeba, že on je na vás specialista, že nemá moc startů, ale mezi těma má, jak když si před kole, když chytal za Pardubice proti vám, tak loni oba domácí zápasy duším. Hlavní trenér říkal něco, no, že má proti nám průměr, tak mu celá 2-1 nebo něco takového. Já si pamatuju ještě ty dva roky zpátky, jak nás vlastně chytal v tom předkole. To chytal dobře, dneska taky, takže... Ale vyhráli jsme, takže kdyby to takhle bylo jim příště, tak to bereme taky. Jak vám bylo v tom prodloužení, když jste hráli 4-5 dvě minuty, to asi byla hodně kritická, důležitá situace. Jo, 4-3 hráli. No, 4-3, ale jo. Jako samozřejmě oni mají dobré zkušené technické hráče, takže tam to lítalo, ale ta trojka, co tam byla, to parádně odbránila v čele s Honzou Vítězkem, Rostě Olešem a myslím, že Ivan Baranka tam byl. Věřili jste, že tohle to se dá obránit? Věřili jsme, protože si myslím, že když jsme uhráli takhle celý zápas, tak jsme věřili v to, že už to dotáhneme do vítězné konce. A můžete ještě k tomu nájezdu? K tomu nájezdu, tak já jsem se podíval, kde měl místo a vystřelil jsem to tam. A nic víceméně nevymýšlím, většinou se prostě podívám a střílím tam, kde je místo. V jednoduchosti je krása. Přesně tak. Cesta domů bude tam dneska veselá, to je asi hodně cený skal. A jo, ale nesmíme nějak, nevím, spichnout přesně. Já myslím, že jsme odvedli dobrý výkon a samozřejmě teď bude dobrý pocit, ale od úterka zase musíme jít do práce a připravovat se na další zápas. Tak moc děkujeme. Ondro, přijeli jste bez tří hráčů základní sestavy a přesto jste srazili vedoucí mužstvo a hvězdami nabité. Kde jste v sobě našli tu vnitřní sílu, že jste byli tak sebevědomí a dokázali jste v tady této plné hale, v této atmosféře bohužlivé srazit kometu? Tak hráli jsme jako jeden tým a to myslím na ně platilo. Dobře jsme blokovali střely všichni. Od prvního do posledního hráče tady kluci přišli z Poruby, myslím, že převedli výborný výkon na to, že třeba to byl, nevím, jestli to byl jejich první zápas nebo ne, ale určitě to není lehké takhle nastoupit proti lídrovi a oni to zvládli a podpořili nás ty hráče, kteří hrají vlastně stabilně. Po dvou porážkách před zápasem s Hradcem bylo dost kritiky ze strany, z různých stran. Jsou dva body z ledu komety a hvězdné komety. Nějakým způsobem odpovědí na tyhle ty kritiky? Já nebudu odpovědět, to tak je vždycky, kam vítr tam plášci. Myslím, že když se vyhrává, tak je všechno dobře, když se prohrává, tak všechno špatně, takže náš úkol je samozřejmě, aby jsme vyhrávali, takže s tím jdeme do každého zápasu a doufám, že pojedeme teď na vítězné vlně nějaké. Myslíš, že tyhle ty dva body z Brna budou skvělou pozvánkou na páteční zápas domácí z Mladou Boleslaví? Určitě, my do toho půjdeme se stejnou verbou jako dneska a samozřejmě chceme vyhrát.